Ok, já jsem tady. Oh, hned tady střelba a vidím hrad a jsem u toho. Oh. Vidím hrad a vidím posed. Ty kokos, ať jsme někde při sobě. Já jsem na louce. Já taky. Tak to berte spolu a já budu asi někde v hajzlu. Jo, vidím tě. Cože, vy už jste spolu. Hej, počkej, ale já nemám to oblečení, jsem si dával na minulém serveru. Co to je? What? Oh, tu jsou zne střelby. Jo. To bylo tam, jdeme za ním? O, počkej, vy jste na, po pravé straně ode mě, kleknín, cože? Taci dva fulgíři na rupaní, what? Ty nemáš tu bundu, cože? Ty kokos, po té hoši někde tady zalez, Takže zdravím dámy a pánové, vítejte tady u dalšího videa. Je tady opět klan Stíny mrtvých v akci a jsem tady s Tomášem, čus bráško. Čest. Tomáš s náma hraje jen tak zřídka, takže toho si dneska važme. Ale je to hráč, který se mnou úplně první stream zapl, takže toho si važme. A dneska tady máme nováčka, mladou krev, týpka v klanu, teďka jdeme ho zasvětit a to je Vláďa. Vláďo, zdravím tě v novém klanu. Zdravím, čau, děkuji. Vláďa bohužel přišel o bundu, což ji budem muset někde sehnat. A Tomáš, ty nemáš ani baťoch, cože? Jinak jsme na serveru DE0900, první i třetí osoba. A jdeme tady, dneska zkusíme někoho zabít, my jsme úplně od full gearu, máme hodně lootu a půjdeme se asi tady pár nahrát, jestli tam není Vejza a hned tam, počkej, něco vidím. Jako, možná tam je. Já mám Savanu, Aura a chlapci taky můžete říct, co máte u sebe. M4, Mloka. Takže ty máš, Tomáš má M4 a Mloka a ty máš Tundru a taky Aura, pecka. A ještě mám bojový nůž. Takže jdeme na to hoši. Doufám, že dneska teda spolu něco zažijeme, pokud se vám bude video líbit, určitě tady hoďte like, odběr a komentář, to by taky potěšilo. No a my jdeme zpátky do hry, už se budeme soustředit, ať nezhebneme hned po 5 minutách, že jo? Kdo vydrží 6, je fér. Já až to půl. Každopádně všichni máme noktovizory na sobě. A je to přeplněný úplně server, my jsme se tu logovali, bylo kolik, 56 hráčů nebo 57? Takže jsme to pěkně doplnili do 60. Přesně tak. 9. Ale Vláďovi budeme muset co nejdřív sehnat bundu, ať tam nenastydne. Vláďa je staronovej hráč, hral se mnou kdysi komunitáky a proto jsem ho přijmul do klanu. Osvědčil se hned prvním killem u nás, takže jen ať se mu daří a ať se mu líbí v našem klanu. Přeju mu hodně štěstí teda. Vláďo, stůj. Zámaš si botu. Tam musíš jít, počkej. Takže hoši, teďka chvilku potichu. Ani nevím, co to je za hrad. Na hradě okoří, světla už nehoří. Jo, dej mu. Bílá paní, šla udělá spát. Jo, Vláďa to řeší už tady, jak vidím. Tomáši, tady budeš mít... O, je tady mrtvý zomb, brácho, takže potichu trošku. Je tady mrtvý zomb, bude někdo na hradě. Cože? Bejzar vyjedovaná. Cože? Pozor, aby nebyl někdo nahoře. Zvěže někdo nesejme třeba. Jo, a pozorte na ty okýnka, jo? To teď se počítá ty okýnka. Jdeme dovnitř, ne? Asi. Jo, asi jo. Vláďa už to tu řeší. Možná jsem to řešil, dál se nedostat. Hoši, dobré, běžte pryč, já tu dám claymoru. Ok. A uvidíme, co se stane. Ok, nastavu claymoru, běžte od toho dál, ať vás to nezabije, a ona má hodně velký rozptyl. A každopádně dávejte pozor, čumte furt po okolí, protože jak bude rána, oni zatím půjdou ty typci. Je tu každopádně živo, furt tu soustředit. A tady Vláďa pod chatkou, pod střížkou, na lavice kempy, možná, že tam bude bunda pro tebe, uvidíme. Můžem, jo? Jo. Počkej. Jasný. Dej mi 5 vteřin. Počkej, Tomáš ještě hladovej, tyjo. Jo, papám bedlu. Jo, dej mu. Dobré, takže zbraně do ruky a buďte ve střehu. Odpalu, jo? Zapínám to za 3, 2, 1, teď. Cože? A rychle. A nic. Běž, nic, jo? Ne. Cože? Jak to, že nic, ty vole? To si děláš prdel. To je normálně zelené. To mi řekněte, jak to funguje. To budu muset pokrát granáty. Když budeme tady, Vláďo, myslíš, že nás to nezabije? Zkuste to. Já počkám venku. Co? Jako já bych tu base raidnul, no, ale ty vole.
Můžeš to zkusit, jo. Jestli chceš. Ve jménu vědy. Ve jménu vědy, cože? Ano, ano, ano. OK, vyšlu teda Vláďu takhle hned z kraje, co je v týmu takhle čerstvě, hned ho vyšlo na misi a uvidíme, jestli přežije chudák. To je náš letající dron. Hned se tak obětuje pro tým. Dobře, já jdu kempit tady z té strany. Wow. Co, Vláďo? Dobrý, přežil jsem. Jo? Zlomené obě nohy, ale přežil. Ne, v pohodě, jsem v pohodě. Já žiju. Tak, další. Jsou rány jak z granátu. Je dole? Už jsem skrz. Už jsi skrz, OK, jdeme dovnitř. A Tomáš, ty tu počkej, jo? Ty radši tu počkej a kempy, ať tam nejdem všichni. A nechceš mi dát snajpera, když budu na té věži? Jo, tak si pro něho přijď. Možná tady dole a i s jedným zásobníkem, pak mi ho vrátíš. Paráda. To být tak, jsem nahoře a není tady nic. Není tam nic, jo? Jakože vůbec nic. Aha. Tak to je pěkně blbý, tak rychle odsud pryč, nebo slyšeli granáty, tak hned tu lidi přiběhnou. OK, tak to si zvoz nezasnajpoval, co Tome? já jsem ji ztratil, promiň. Aha. Já si myslím, že ztratím kulky teďka z aura. Dobré. Můžem. Ano, úplně. Jo. Staro je, by se mohli jít, no. Pojďme trošku takhle na severozápad. Tak pojďte tady do smrčku, hoši. Dám vám bombárek. Teď dívám, jestli já nemám nahoru. Aha. Dobré. Trošku se tu nažvíkáme něčeho. No, ale prší teda pěkně. Makovky, hřib a špagety, to je kombinace. Když to smíkáš dohromady, je to extra lahůdka. Základ každý výdatný snídaně. Jo, dej mu. Já nemám žádný jídlo už jenom čtura. Tak si vemte, já vám dám, to je akorát pro vás jídlo. Já ti dám. Tu máte, pro vás. Ale to je jídlo, a ne pro vás. To je pro vás, přímo konzerva. Pro psi? Ano, to jste vy. Tak si udělal spouru. Tak si, jo, dej mu. Tak si ho můžete rozdělit. Jak stojí u toho, jak fakt ti psi, ty vole. Pojďme pěkně za mnou, ve skupince. Hej ho, hej ho. Tři čuníci jdou. Pěkně za sebou. Jeden čuník a dva psi. Přesně tak. Každopádně zkusíme nějakou militárku, zkusíme ti se na černou bundu. V začátku budeš potřebovat jakoukoliv bundu, ale jestli se jenom černou, tak potom si tu vyměníš. Žlutou do deště. Jo, dej mu. Jo, jinak trošku kašlu, takže... Kašle na to. Mám kašel a trošku jsem indisponoval nemoci, tak proto v sobotu nebyl livestream, ale dneska vám to určitě vynahradíme videem, doufám, že se teda něco stane. A dal jsi tetra? Nedal jsem si tetra, tak asi tím to bude. Jdeme do baráčku, běžte někdo první. Okay. Tome, běž. Vláďo, ty tady, ty dveře. Dobré. Nahoru. Chodba je čistá. Dobré, čistý, dobré, jdeme. Pojďte vy moje psí komando. My jsme smečka. Smečka psů, pojďme. Cože, to už je staroje, hoši. Dávajte pozor, ve staroji už bude aktivně. Koukneme tu militárku ve staroji. To by tu najdeme jako tu budičku a pak půjdeme na tu militárku ve staroji. Pojďme do toho baráku tady, nalevo. Jdu první. A běž. Běžte vy. Čoklíci. Dobrý, všecko dobrý? Košila, černá. No vidíš, černá košile. Wow, to je nice, takže už nemusíš mít ani černou věc, cože? Juhu. Yes, takže mi se splně naučit celý v černém, ty vole, to vypadá dobře, brácho. OK, jdeme dál. No takže běžte do zeleného baračku, jo hoši, až po vás. Prosím. Welcome to my crib. Vypadá hodně dobře. Jo. Čisto.
OK. Cože, on mě neviděl. Jo. Aha, on mi dal jeden hit a krvácím. Dobré. A ještě mám poškozené, ty, kryjte mě, jo, teďka zalezu do kadí budky a jdu se opravit. On tam káká. Jo, dej mu. Joj. Ano, tady, ještě Vláďa mi k tomu tančí, prosím tě, musíš se na mě koukat, když seru. On ti podával papír. Aha. Hadry. Ano, ano, ano. OK, OK. Jo, jo, ten běžec. Dobře, jdeme do levé strany, pojďme. Je hrozně špatná viditelnost, takže my jdeme úplně špatně vidět, my jsme celý v černém a horší to budou mít ti druzí, no. Policajtka na levo, na pravo teda, jo. Pardon. Ale je tam zombík přímo u dveří. Hm? Jo, jdeme, policajta tady. Ať někdo nestřelí ze střechy, když tak. Mhm. Pak obchod a ještě hospodu. Já sleduju střechu. Mhm. A bacha i na okna, jo. No právě. Já jdu zprava, jdu zprava. Mhm. Aha, zombíci, zombíci. Počkej, já je vyřeším, počkej. A mám MKčko. O, tak to ale v baraku musel slyšet. Ne, to neslyšíš moc. Ale člověk by to slyšel. Někdo běžel za policajtku teď. Nebyl to zomb, byl agrovaný? Asi jo, ten zelený. Jo, tam jsou zombici dva. Jo? Mhm. Dobré, já sundám. Dokonce. Náboj se mi zasekl, sakra. Tu jsou otevřené zadní dveře, tak pojďme do těch dveří tady. Vláďo, kde tě máme? Pojď. OK. Je to tu otevřené, ano. Už to tady vylutil dole? Jo, dole to lutím, běžte nahoru, na střechu. Nejde ještě antiperly. Jo. Nosím. Oba dva jsem rozdal a sám jsem si nedal, taky já jsem. Děkuji, Jake. Jo, dej mu. Dobré. Jo, dej mi. Mě kryjte, jo? Jdu ke studni. Dobré, teď mě kryjte. Kryju tě čutorou. Můžeš to někomu hodit. Ale Vláďa tě kryje, ten je dobrý ostrostřelec. A tady, morfium. Rychle do obchodňáku. My už jsme zběli do obchodňáku, jo, Tomáš? Děkuji. Děkuji, že jste mi to nechali. Kde jsou ti požravy? Kde jsou ti z... Lajka. No to nej naše lajka, zrovna tahle ta. My máme stokrát heští, ukaž. Otoď se. Vidíte, my máme stokrát heští pasku. Vláďa jí má taky. To je krása. Tak, jdeme. Hospoda, černé oblekové kalhoty. A kostel, to samé. A tam můžou být i černé rifle. Dámské sako. OK. Dobré, kostel. Pozor, kněz napravo. Mhm. Priest. A jo, díky, otevřel si mi. Šitičko, no. Jestli někdo chce, tak si vemte šitičko. Hlídám venku. OK, dobré, jdeme na tu militárku, jo? Počkej, ještě kryjem Vladu. Ještě, že nemám snipa, já nemůžu nic si přibližovat, ani daleko hled nemám. No. Tak na. Co se tu rozdal, jak tu taky? Tundru ti dal, jo. Tak toho si váš, brachu. Ještě nějaké ty vinka, já ti dám na. Děkuju, panové. Ne, ty jsi teda rychlý vysavač. Jedna houba. Okay. Pojďte teďka trošku do té pravé strany tady, vyběhneme tady na kopec. A z toho kopce trošku posnajpíme tu militárku. Vláďu máme kde? Jo, tamhle. Už jde ten černý zázrak. Tak tady to je OK si myslím, ne? OK. Tak. Tomáš, ne, to můžeš odměřit dalkoměrem. Počkej, já mám dalkoměr nebo nemám? Nemám, můžeš to odměřit, kolik to je?
Mhm. Jestli to je víc než 200 pade. Jestli to je víc než 200 pade a objeví se tam zombie, tak tam někdo je. Tak schválně. Já si myslím, že to je tak 230. Můj odhad. Vladio, co ty odhaduješ? Jsi debil, Kuba. 200? Kolik? 230. Yeah! Fakt jo? 230? Můj odhad, dobrý. Fajne. Dobrý odhad. Epes rádes. Přestalo pršet, tak se můžeme hned vyždímat, chalani. Jo. Platovka nejde, že? Platovka nejde vyždímat. Tak to je škoda. Bylo by dobré, kdyby to tam dva vylutili a jeden kempil. Jak to teda provedem? Kdo bude... Vlaďa má útočnou jenom na blízku, takže Vlaďa tam půjde 100% a někdo z nás. Jo. Chceš kempit, Tomáš? A já tam půjdu s Vlaďou? Ne, to je jedno, klidně. Asi jo, ty jsi dobrý sniper, typka si nedávno zabil na 300 něco metrů. Bá, náhoda. Ty budeš kempit, no a já tam půjdu s Vlaďou teda, do akce. OK, Vlaďo, takže připrav se na možnost, že umřem. OK. Jsi připraven umřít po mém boku? Ano. OK, takže běžíme. Kterou stranou jste tam šli? Teď jste ve stanu, že? Ty ani nevím, ale... Co je? Tu někdo... Uá, já jsem se tě lekl, dívej, tu máš černé kalhoty. Ty si hned oprav. Místo těch loveckých. Jste tam velkým stanu, jo? Tam, kde Vládě teď šel. Jo, cože, někdo tu nechal černé oblekové kalhoty. No vidíš, já už si celý v černém. Jo. Yeah. Oh, střelba? Střelba. Od staroje. Nebo za starojem spíš. Motorkářská přilba. Budu je nahoře, Vláďa. Jo. To ještě vidím. Pěkný sniper teda, musím říct. Já ho vyřeším. On se tak jde po mně. Taky agresivní. Dobré. Uá! Bacha, běží další zomb. Jo. Ještě tam je zomb, jo, ze zadu od lesa. Jo. Uá! Jdeme za týma střelbama. Tam takhle. Jo. Pojď Tomáš na tu militárku, jdeme. Takže jdu za vama, jo? Jo. Aspoň ti tu dám tu čutoru. Doufám, že si do ní nenačural. Kaž? Trošku jenom, z poloviny. Děkuji. Tak ho vem. Aspoň toto, no, pro začátek brašničku. Jdeme. Čistý sever. Jak uslyšíme třeba nějakou zvěřinu, tak taky střelíme a zabijeme. Ou, teďka to bylo odkaď z levé, ne? Strany spíš. Teď se to ke mně nedostalo. Zleva, zleva. Ano, zleva. Jo. Jo, takže jdeme trošku ten západ víc. Mám vás za váma? What? Teda mám vás za sebou? Já jsem vedle tebe. Máš nás za sebou. OK. Nespawnuje sám žádný zombie, takže asi nic. Stodola čistá a aj tu nejsou ty, pracovní kalhoty. Ani gumáky. Ani gumáky tam nejsou. Ty seš dneska slušně oblečený, oblekové kalhoty a košilka, no tak. Ty jsi dneska na pohřeb, že jo? Na náš pohřeb. Ano. Nice. On dneska, na náš pohřeb. Ano, to za chvilku bude, no. Stát na naším hrobem takhle. Ano, a ty si ještě Tomáši oprav, prosím tě, boty. Ne, oni tak jsou schválně. To je rustikální. Jo, dej mu. Počkej. Aha, tak to je divoké prase dokonce. Wow, ej. To bylo blízko, bracho, napravo. To nebylo moc daleko, no. Pojďme rychle, hoši. To bylo blízko, teď ho možná máme. To zrovna jsme těj divočaka sejmout, ale sejmeme možná jiného divočaka, to bude cílet ve městě. Vypadáš dobře s tou brašnou a s tou zelenou platovkou. Já jsem zdravotník. Jo, vojenský. Přímo. Teď vyleš tady šéfa, co tu střílel. Někde. Já mu ty blbiny vymlátím z hlavy. Jo, dej mu, já doufám, že ho vylečíš toho frajera teďka. Tundrou. Pojďme trošku dolů tady. A tady dolů. Jasně. Teďka jdeme za Vlaďou. Vlaďa turista.
Jsou T-U-R-I-S-T-A, jsou turista. Yes. A po levé straně můžeme vidět krásné černé ruské stromy. Taky instruktáž normálně v lese. Najděte si pozici. Mám smrček. Já tež. A zkusíme to. Jo, tam je zombík na střeše, jasně. Na střeše dva jsou. Máte jeden. Vláďo, my se zkusujeme přiblížit, jo? Ty to tu kempy. Tomáš. Jo. Pojď, Vláďo. Je tam živo, jsou tam zombici, něco vidím vyhozeného na cestě, zeleného. Aha. Tak pojď, proskoumáme to na blízku. Běhá jak divý. Jo. A, tak ty jsi menší, spočko tebe viděl. Nedej se, Vláďo. Jste u toho zeleného, jo? Jste tam skočili přes plot. Bácha před vama, tam jsou jako dost zombíku, no. Mhm. Tady je čisto. Taky, čisto, jdeme dál. Dobre, jdeme zpátky. Za Tomášem a jdeme do... na ten severozápad víc. Tady typek nám odběh. Někde. Je to zbyt. Ale bylo to blízko, no, ta střela. Běžte, chlapci. Moji bojovníci. Teď jsme jak lovečtí psi, že? Jako. Jo, dej mu, Vláďo. Další střela. Napravo, napravo, zase, napravo, nahoře, že? Napravo, nahoře. Trošku nahoru, no. OK, takže... Jo, jo, určitě. Běžíme teda teďka v tuto chvíli severovýchod. Podaměníme kůzor teda a ve světové strany, ať někoho potkáme, ale zatím se nám nedaří, snad teďka se nám podaří. Jo, je tady. Blaze. Cože? Blaze, jo? Nice, brácho. A s optikou, cože? Tak to jsem nečekal tohleto. Mám pro tebe toho Johna Blaze. Jo, o tom se stav. Mám pro tebe toho Johna Blaze. Těšilo mě. Čepéro, Craigu. Čepéro. A už vypadni. Ty vole. My prostě jdeme na sever. Severní vítr je krutý. Počítej, Jakeu, můj stín. K nohám ti dám, zlaté Blazy. Nebo těsní, postřelím. Jo, dej mu. A dneska to úplně tady country je stráda. Trošku pravou stranu pokempíte, policajtka. Jo. To bude Gorka, nebude? Jo, to je Gorka podle mě. Je určitě Gorka. Tak půjdeme směrem tam, na Gorku. OK, tak jdeme, borci. Pojďte, pojďte. Už není. Já. Super. Čisté? Nic? Tady zamknuté dveře tu jsou. Umři. Nestřílel teď nikdo? Ne. Můžem, Vláďo? Surprise, motherfucker! Typek, typek, typek! Pomoc, pomoc! Za kostelem je, za kostelem, cože? Rychle, běžte tam, já jsem komatu, ještě žiju. Typek, pomoc. Rychle, rychle, já tež. Zezadný. Jede. Super, super. Ještě tu je nějakej? Nevím, můžu to, nevím. Ty vole, masakr, hoši, do kostela. Ty jsi mrtvý, kámo? Pojď, Tomáš, pojďme se postarat ty zombíky a rychle do kostela. Dobré, dobré. Pojď dovnitř už. Počkej, já zavřu. Uá. Vláďa nás zachránil, cože? Mi zničil polní bundu. A kuklu, aha, sakra. Zničil aj taktické brýle, tak ten mi měřil totálně na hlavu, brachu. Cože, typek mi dal, hej. Jinak, Vláďo, musím tě pochvalit. Dobře, jak svině, brácho. Kámo, tři týky už během toho, co hrál s váma. Typek měl AKčko, SKčko, aj granáty, cože? Granáty beru. Master Merek. Dálkoměr, chcete dálkoměr? Jo, já vezmu. Zničený.
Tady kousek od Gorky. Ten na začátku Gorky teďka, střelba. Pojďme, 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 odsuď a pojďme směrem, kde byla ta střelba teďka. Cože? Aha. Jo. Doufám, že Vláďa bude mít další zářez. Nebo ty jsme na řadě my, ale Vláďo, nevyžad nám všechny tady ze sebou. Uvidíme, uvidíme. Ještě se rozhodneš, že jo, říkáš? Jo, ještě. Dobré, okej, okej. Teďka jsi nějak špatná viditel na ty sniperky, no. To jo. Je to bída. Takže zpátky do Gorky a do, na Zenit. Cože? Pojďte, ferovka, 3-1. Já si tu taky bouchnul, počkej. Ty vole, co tu... Cože, tak ten dlouho vydržel, kámo. To byl nějaký Herkules, vole, nebo co? Týpek, týpek, týpek. Kde? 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 Běží směr policajtka, běží směr policajtka. Policajce, jo, běží. A zabil tě? Ne, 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 ne. A ty tam si jdeš? Já po něm běžím, no. Byl taky rychle, že ti utek? Jo. To tam byl já, jo. A teď tři. Jdu do policajtky, moc zombiku to je. Jo, jsem v policajtce. Na tu oba. A kde je ten typek, sakra? No to je masakr v té Gorce, hej. Jo. Město smrti, hoši. To mi se nehne mocať, hej. O! Fuck. Co? Jsem v komatu, jsem v komatu. Kde jsi byl venku? Cože? Ne, byl ty jsi na střeše? Jo. Ty vole! Odkud střílí? Já nevím. Otevřel dveře někdo? Já ne. No. Tu vběl týpek! Je mrtvej! On řekl. Je mrtvej týpek. Co to má KM-ko? Wow. Vinka, berte to ty vole. Má maso, všecko. Cože? Co to tady je sakra? Gorka. Gorka, to... aha. Hej hoši, máte někdo šperhák, zamkněte dveře vole. Já bych poslal vyrobit kam odlahu, já jsem nějaký. Hej ono kamko ty vole, on nás nezabil kamkem, cože? Nemám šperháku. Hej, ten typek měl jen oktovizor. Uá, další střelby. Hej, má nějaký oblečení dobrý, protože já mám úplně píče oblečení. Měl hasičské jak kokot, ale výbavu jak svíňa měl. Mhm. Jo. Dobré, odemíkám. Jestli pozorat typek třeba nečupí tu hnedka vedle, víš? A nečekáš, vyběhnem. Já otevřu a ty vyběhni, jo? Se tu zavři ty vole, drž... Dlouhý placek. Zeber ho a pojď. Jo jo, stačí, pojď. Ah! Už je blízko, už je blízko. Je mrtvý. Teď jsem ho hitnul. Cože? Ale krvácí nejdu dovnitř. Běž. Pěkný uši, pěkný nový. Cože? On se zamířil na mě v tom skleníku, já jsem ho sejmul a ty se zadu úplně pěkně, hej. Ty vole hoši, zamíkám policajtku. Jo, zamíkej to. A máme aj ten klasek. Cože, to je strana, ale aj to je masakr tady. Ty vole, on měl další granáty, hej. Já už mám kámo tak 10 granátů. 10, 11, 12, 13 granátů mám, hej. 13 granátů. Vláďo, ty si tu udej dlahu. Počkej, ticho. Na levé straně. Aha, jo, je tu ještě někdo. Dobře, ty dveře. A když je tady, když tak otevře, tak dostane. Počkej, ale nebude, nemůžeme být všichni tři v jedné místnosti. Jak je chceš? Že to bylo nějaký tým taky. Jo. On teď střílel zombíky určitě. Jo, bude to takové ticho, no. Aha, tady, no. Tady na levé straně. To byl vlastně Vláďa tady, jak střílel od té strany. On bude teďka u toho, on je teďka u toho typka, jak jsme ho zabili. Mhm. Na té straně, jakoby. Víš to tam za tím stromem?
Takové to svítící? Já tam schválně zkusím vystřelit. Ne, to je nějaký baráček nebo něco. A pozor na ty schody, jo, jsou kluské, jsem vytíral. Jo, dej mu. Dobře, dobře. Ale víš co, Tomáš? Zkusím tě vyslat nahoru. A na sebe vraženou misi, zkus se co nejvíc pohybovat, oběhni to třeba jednou dokola a pak běhni dovnitř. A my budeme vědět, od které strany střílí. Ty rychleji běháš. Já určitě ne. Tak bacha. Jo, jo, dobré. Tak držím ti palce, bráško. A nic, Fred se nechytnul. Teď jsme ho chtěli nabejtit, ale nic. To nahoře už je 300. OK, takže další akce. Další mise teda. Vyšleme Vláďu. Kde ho mám? Tady si. Tomáš, ty kryj dveře. Já budu ho kryt tady. Vyšleme Vláďu na akci vylutit typka, co měl. Dobré. Takže Vláďa je připravený. Na laptop. Kam střílíš? Na zombíka, na zombíka. Takže hoši, rychlá ta. Měl pás na rukáv. Ty vole. A jo, měl úplně spoustu na budu M4. Tohle, tu jsme zrobili bordel, hoši. Čo? Kurva, kurva. Vyžil tam někdo? Jo. Typek? Jo, určitě. Já mu tam hodím granát. Na ty z... Zavři dveře? A kde je mate? Tu máš na zemi. A já ti hodím náboje za chvilku, počkej. A lehni si. To nešlo mi to právě pečky. Paskujte, paskujte, hoši. A few moments later. Je, chodí tu, u zadního. Vláďa otevřel dveře. On je za týma dveřma. No. Otevří nám, jo? 3, 2, 1, teď. Dveře jsou zavřené. Ještě potřebujeme vyhubit jednoho škůdce odsud. Otevírám dveře. Ty, kdo je u zadní? Kdo otevřel spodní dveře? Kdo otevřel spodní? Já. Ty jsi dole? Kurva. Jo, já jsem dole, ano. Já jsem dole v dole. Já jsem si ze schodu malo sejmoval. Ty vole. Co tam je? Je to on nebo není, ty vole? To vypadá jak on, to vypadá jak on, hej! Pojď tu. No. Dívej, he. A tady si stoupí na tu židli. A ho, nebo na, tu, na ten stoleček. A uvidíš ho tam. Víš ho tam? Nope. No. Aha, tak to je zombík, okay. To je zombík. Každopádně chtějí dovnitř a jak otevřel dveře, tak... No, zamknu to, no. Tam je, tam je, tam běží! Kde? Kde? Stup od Gorky, je v tom první. Ah! No jasné. Ti mrzí? Stalo se ti něco? On je v tom, on je u toho baráku dřeveného. Tady, dívej, je. Tam, no, v tom, u toho baráku dřeveného. Ale to byl zase někdo jiný. To je zase jiný typek. Zadní a přední vchod jsou zamknuté? Jo. Vidíš, teď vyběhl z toho baraku, kde děje. Ty vole, to je masakr tady. Je mrtvej, ty jsi ho zabil. Jo. Teď jsem mu dorazil. Dobrý bomba. Cože? A ten, to nebyl ten hlavní. Říkám, u nemocnice někde. Tady bude, tady.
tank. Aha. Ou. To bylo asi na mě, já jsem nahoře na portalice, tak to bylo asi na mě. To si říkám, naproti hlavního vchodu je někde. To tu je masakr, hoši. Z čeho to střílíte, larka, vole? A má do toho noční optiku. Tu je pohřbených lidí teďka jak svíňa. dostal jsem se v komatu. On je tady přímo u toho baraku dřevěného. Jo. Cože? On má larku s noční optikou, tak by to nezandal. Pozor. On je v tom baraku. No to nemá cenu, musíme ho na blízku, musíme tam dva běhnout na něho. Na něho a budou zombie. Jo, jdeme, jo, pojď Vlaďo, jdeme na něho. Ty tu kempy, Tomáš. Dobré. Okay. Můžem? Jo, můžem. Macha zombie tam půjdu hodně. Jo, pojď tady. Dobré. Dostřílel? Já, zombík. Moc jich je. Mhm. Jak přeskočil pod? Ne, to zombík. To je tam hodně, to zkazuje s Machem. Tomáši, v jakém baráku bude zombík? Tomáš, vidíš, já jsem u plotu. Ježíš! Mi zhasla nočka. Super. Tomáš, vidíš ho? Ne, vůbec, kámo. Tam to zpátky na prospektu, tam to vidíš. Tak jim dechci, vole. Počkej. Hele, já to chci jít proti toho týpka, pro nějakou munici, jo? Okej. Okay. Ještě vidím, ty jdeš teď se út na cestě, jo? Jo, já? No. Aha. Kdo to byl? Vláďa, ne? Šel zpátky. Jo. A kde jsem ho zabil? Tady je. Zkuste se teď ukazovat. Vidí na střechu, vidí na střechu a tancuj tam. Normálně. Tam. Nic? Ne, vůbec. Vy jste oba už policajce, jo? Jo. Jo? Si budu šli na boje. OK, vracím se do policajtky. Dobrý den. Guten Tag. OK, takže... Týpek... asi zmizel, no. Snažili jsme se ho dostat na blízku s Vláďou, ale... je to srap, no, co mám k tomu říct dál. Nebo mu už nadošla munice. Takže tak, OK, takže tímto videem se chci s váma rozloučit. Já děkuju klukům, že jste se mnou bojovali tady po mém boku statečně a hrdinsky. Každý jsme dali killerček a Vláďa dneska dva zářezy minimálně. Jo, to jsem dal. Byla to pecka. Krása, paráda. A opět se stíny mrtvých opět ukázali v akci. Jací jsme, když jsme pohromadě. Že jsme silní a... že to nezdáváme jen tak. Dobré hoši, já se s váma loučím a s váma diváci taky. Hoďte palec hore, hoďte komentář a sdílejte to, kde můžete. Já vám za to budu vděčnej. Kluci se taky určitě potěší z mého klanu a vidíme se příště na streamu nebo v dalším videu. Mějte se hezky a ahoj. Ahojte. Čau. Čus. Se hned... jak říkám, zase osvědčil. A děkuji. S Tomášem taky vždycky vyživne. Ahoj. No. Počkej, ne, já to jako můžu uložit zpětně. Ej! Oh. Aha, abyste neřekli, že od toho typka, jak jsem běžel, tak jsem vám nic nepřinesl, tak jsem vám přinesl tady bramboru. Jo, máte tady, máte tu bramboru, takže si udejte na půl. Vy moji lovecí psi. Haha.
Čus, čus. Jo, jo. Dej mu. Taky. Čaute. Čaute. Čau, čau. Ahoj. Čus, čus.